Běží zvuk, běží kamera? Jo, běží. Co to je dobrý film? No, to je... To je otázka. To je ale otázka. Já vás nevím. Co to je dobrý film? Dobrý film jako... Za mě je něco, co člověk... Ono je to složitý, jako. Příliš komplexní otázka, neumím odpovědět. Vařenko, jak poznáš dobrý film? Jak poznáš pohádku, která se ti líbí? Co na ní musí být, aby se ti líbila? Nefukovací holčičky. Dobrý film je ten film, který má nějaký sdělení a zároveň se u něj člověk nějakým způsobem pobaví a celou dobu, co na něj kouká, se ani jednou nenudí. Musí tam být hezká muzika v takový pohádce? Jo. A musí tam být hezký příběh? Jo. A hezký barvičky? Jo. A vadí ti, když se v té pohádce trošku bojíš? Jo. Máš radši pohádku, u kterých se nebojíš? Česká kinematografie potřebuje strašně moc trpělivosti.